dej! Po Máru tam dej! Bránkovo okno! A takže to hrál úplně stejně. A já si dále pomal. Ale to bylo dobrý, ale. Teď to utrchal. To aspoň mělo rytmus. A to je to z kapelu právě. Ty pěš dobrý zářez, ano, už nepřišlo za 20 000, ale zrovna je 17, tak máme zářez. Já budu zpívat. Anadeo, jaký cigánský tam byl? Můžeme viděl stranu nespaťal. No viděl jsem. Sejry? To mám brzo, to je od Pinokia. Morgana a Medovinu. Ty pičo. Čuj, tam Když dostal nejedu. Morgana, já jsem dostal Medovinu a Štěpán Edvůj tam jsou. Okej. Ty jste se rozdělal. Já nemůžu hrát, já mám... Tak ty jsi dostal ty. Taky čurami dupu na prsty, já nemůžu nic Může, dělat. ale ty jsi dostal ty. Dáme to do Tak mrzáku. jsi dostal já. Tak to dáme do mrzáku, ty vole. No a já? No a já? Do mrzáku. Hej, vy sekundy. No, tak běžte do piči, vole, teda, buzeranti. To si volíte prdel, teda, ty vole. No ne. Srovna vás, co ještě nepočítáte do toho.